Miky je můj trenér a já uvítávám tohleto video, takže teď dej do závěru, Mikyho. Čus! Pojď. A čus! And his name is John C. Oh, to bylo, ani to neumím spočítat. Já jsem si blál. Stop Zim se hraje tak, no. Když se slepé bábě bude zdát, že je někdo na zemi, tak řekne Stop Zim. Děláme turnej v páce, tihle dva chlapíci, můžeme začít. Tak jo, jdem na to. 3, 2, 1, teď! Pojď, zaber! Ale Matěj se to nejdaří. Jo, vítěz. No. Run. Tady na parku a bohužel budu potřebovat tohle použít. Dívejte na co. Bolí to? Pojď, nalij mi to tam. Ty krofu, to je špinavá. Dost ještě. Ne, to nedělej. Jedi. Zařvi si. Tam to bude dobrý, neboj. Zaspatuši. Kdo má o něho strach? Sejměte to teďka tady, tou... Ty? Já tady. Teďka tou vodou. Ty taky? On umře. To vodou? Ať se to sejmete. Ty strach nemáš. Hej. Co? Pocan. OK. Čus. Čekuj chlupy. Fuj. Tam je kus kůže a je trošku vidět. Teďka musíš jít za Tomem a říct, že ho miluješ. Dělej, jdeš mi to říct. Nebudu. A co bych chtěl říct? Dělej. Počkej ještě, ne, já jsem si vyrechnul.